touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardor's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, já jsem Xvedo, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na nový tank, který se objeví v nějaký z nadcházejících sezon rankedů. Jedná se teda o nový rankedový tank a to o tank T49 Fearless. Dnešním ránem, nebo už včerejším večerem, myslím, už padlo embargo, takže jsem teda na svém press účtu, abych předešel otázkám. Jsem na svém přesúčtu, kde se právě podíváme na tady tu 49. Porovnáme si s klasickou Tech 3 49kou. Ty tanky jsou, dá se říct, 1:1, podobně jako tomu je u Fearless 6 a Fearless Lorky. Za mě si taky myslím, že to je aspoň pro mě osobně nejméně zajímavý Fearless tank, zároveň možná i nejhůř vypadající Fearless tank. Já nevím, můžete mi schválně do komentářů napsat, ale mně se ta 49 prostě nějakým způsobem nelíbí a vůbec třeba nemám takovou tu chuť si ji vyjezdit jako IS-6 nebo Lorku. Lorku jsem si teda nevyjezdil, protože rankedy jsou pro mě hrozná bolest, ale 6, IS-6 Fearless, první rankedový tank mám na svém hlavním účtu a vůbec jako nemám důvod a chuť a ani jako nebudu nějak tryhardit získání tady toho stroje. Tenhle stroj půjde získat, pokud se nepletu, dvěma způsobama, nebo jsou zatím veřejně známý dva způsoby. První způsob je, že to bude klasický rankedový tank, jako Lorka a šestka. Druhý způsob je, že tady tuto season probíhá kvalifikace do 1v1 turné, kdy top 28 lidí v rankedech se kvalifikuje právě do toho 1v1 turné a top 1 hráč vyhraje právě 49 Fearlessu. Takže pokud někdo tryhardí rankedy, tak pravděpodobně už víte o tady tom eventu, ale kdyby byl někdo na vysoké pozici v té top 28 a náhodou o tom nevěděl, tak teď už to víte. V porovnání s klasickou Tech 3 49kou jsou ty tanky strašně podobný, jsou tam hrozně malinký odchylky. Fearless T49 nabíjí o malinko rychleji, 14,3, normálně 49 15,1, znamená nějakých 0,7, 0,8 vteřiny na reloadu, což je celkem znát. Na druhou stranu Fearless 49 tak má 5,8 aim time, což je delší než má Tech 3 49, tam má 5,6. Dále má to taky potom klasická Tech 3 49 72 maximálku, zatímco Fearlessa má jenom 70. Takže je to velmi podobný jako u té IS-6. IS-6 jsou myslím úplně totožný, Lorka má o 0,2 rychlejší interclip, což je, dá se říct, skoro zanedbatelný a je tomu podobně teda i u té Fearlessy, kde je papírově ta Fearlessa malinko lepší skrze to DPMko, ale zase je vykompenzovan v nějakých jiných ohledech. Já rozhodně nejsem zastánce jako derp tanků, já nemám rád T49, nikdy jsem moc nehrál T49, nemám rád nespolehlivý díla, ale samozřejmě pro účel tady toho videjka, tak si zkusíme zahrát dvě naživo bitvy, dvě nebo tři, uvidíme, jak se to zadaří, kde vám ten stroj nějak názorně demonstruju, pokusím se aspoň trošku. Dopředu říkám, určitě na mě koukají lidi, co mají tisíce bitev na T49 a reálně ten stroj umí hrát. T49 objektivně vzato je to dobrý tank, je to prostě houfnice, když se houfnice hraje dobře, tak to dokáže být strašně nepříjemný tank, ale mě tenhle ten playstyle prostě nesvědčí. Samozřejmě obrovský kruh, o tom se ani nemusíme bavit, ten kruh je pomalu přes celou moji obrazovku. Což je stejný i u klasický T49, Alfa a Pene by měla být totožná na obou nábojích. Tak, tejknu tady bušík, si svítím, že? A to je přesně ono, já jsem zvyklý hrát lighty normálně, to znamená tejkl jsem tuhle tu pozičku a chtěl jsem si dát ránu, bohužel to dělo té 49 mi neumožňuje tu ránu trefit. A proto jsem vás dopředu upozorňoval, že asi můj gameplay se 49 bude dost strašný,
protože já prostě nevím, jak to správně zahrát, jak využít tu houfnici. Takhle to ani nemá cenu střílet. Tamhle pade stovka. Já se musím dostávat tankům na záda, nebo do boku. Tohle byla hodně nepříjemná od kanone, no. Tak, pokusím se odjet doleva. Bohužel teda už jsem ztratil polovinu HPček, aniž bych v podstatě cokoliv udělal. Jednou jsem si vystřelil a ještě k tomu jsem netrefil. Takže já se tady pokusím... Ta 49 mě, ta 45 mě kouká. Samozřejmě je to nový stroj, většina lidí, který tady teďka potkáváme, ten tank nikdy v životě neviděla, neví co to je a budou si do nich chtít vystřelit. Takže to je samozřejmě faktor, s kterým je třeba počítat při hraní takových jako nových tanků. A já jsem doufal, že by to do boku té věže mohlo probít. Protože jako svítilo to tam oranžově, ale ne tolik oranžově a podle mě tam byla nějaká malá šance. Už se to nepovedlo. Ale to asi měl být heat. Ale to měl být určitě heat. Bohužel teda skóre je 1-5, takže... Můžu se tady pokusit si dát ještě nějaký kill. Toto SMVčka. Jo, Jsme se špatně domluvili s tou 29, bohužel. Tak tady kanonen. Kanonen bych mohl teoreticky plácnout. A neprobuju kanonen jak pan s drahečkem. Dobře. Probuju. Tak. No, bohužel tady mě dopne teďka to CS-ko. Gameplay té 49. Prostě buď máte papírový tým, který jste schopni probíjet hečkama a zároveň vás drží dělo, anebo ne, a v podstatě na tomhle tom celém, co jsem teď řekl, tak stojí a padá té 49. To je stejně jako Dead Star, to je stejně jako KV2, jako dá se říct skoro jakákoliv houfnice. Je to hrozně RNG base a to je právě to, co mě odpuzuje na týhletý jako derp mechanice. Že vy v podstatě můžete udělat všechno dobře, ale dělo si řekne Takže právě proto je pro mě tady ta Fearless absolutně jako nezajímavá. Nemám absolutně žádné ambice se k ní dostat jako na svůj hlavní účet. Ale jsou lidi, jak jsem říkal, jsou lidi, kteří mají na té 49 stovky a tisíce bitev a ranky 50 a spoustu zkušeností. A věřím tomu, že dost lidem tady ten tank udělá radost a budou ho chtít mít, protože to bude prostě ranked odměna jejich oblíbeného tanku. Podobně jako třeba u mě to byla dřív IS-6, kdy IS-6 byl spoustě 34 jeden z mých prvních osmičkových prémiáků. Jsem pak samozřejmě chtěl Fearless IS-6, že? Stejný s lorkou. Bohužel rankedy jsou celkem jako zkouška trpělivosti, kterou já moc nemám, takže rankedy nejsou nic pro mě. Občas jsem tam udělám kamufláž na nějaký tank, který hraju, ale že bych fakt se vysloveně snažil o to být top 10, abych ten stroj měl, tak to úplně bohužel asi ne. A respekt všem, který rankedy fakt tryhardí a mají tu endurance opravdu se třeba udržet v té top 10. Já bych to určitě nezvlád. Tak, tamhle Drákula. Ona se nepíkne, že? Já jsem se bohužel pohnul. Tak co? Bohužel do pásu. Máš Sturer Emila a SMVčko smyčkový. Chtěl by to najít toho Sturer Emila. Nebudu lhát. Defender je na hillu. Počkat. Co tady poslat nějaký gumový medvídek? Nějakou bramboru tady pošlu? No, samozřejmě ten náboj tam letí třeba 3 dny, protože... Teď dělal jste 49. Ale pozor, tady máme nějakýho tygra. Tygř moc nevíčí je. Obnobídnu si. Už teďka si mě všiml. Zapl si adro.
může být trošku problém. Jo, ono to je zase teda 0,5. 0,6 dokonce. Musím teda uznat, že mám hodně kvalitní týmy na videjko. Jaký snapshot? Tak no bohužel nic. To byl ten jeden snapshot, který jsem potřeboval, abych v té bitvě ještě něco udělal, no. Bohužel. Zvotoč... Ne, bude zvotočky, bohužel. Dvě špatné hry. Dám ještě třetí. Jestli bude i třetí hra podobná stylem, že umřu poslední a bude to 1-7 nebo nějaký takovýhle šílený skóre, tak hold to video prostě skončí třema prohrama a špatnýma bitvama, no. I to se bohužel děje. Já skrze to, že, jak už jsem tady dvakrát říkal, ten tank nemám vůbec nějak jako moc velkou chuť hrát, tak ho nebudu ani hrát třeba offstream nebo na streamu, abych nafarmil nějaký dobrý bitvy. Věřím tomu, je mi jasný, že je satisfying koukat na nějakou montáž prostě háček za 1000, za 900, za 800, ale ten stroj fakt jako je třeba hrát hodně. A to rozhodně nehrozí v mém případě. Tak, on celkem slušný matchmaking. A zase, já bych normálně s klasickým tankem bych se pokusil si dát nástřel nájezdu. A s tímhletím dělem to je takřka nereální. Musím nástřel města. To bude těžký skrze to, že ten tank má hity. Vlastně zkusím předmířit tady, no. Něco pojede, mají dva lighty. Že to. Bohužel do pásu. Tady bylo asi lepší stříle heata, problém je, že heat může požrat pás a heat může dát velmi jednoduše za nula. To jsem se dal aspoň nějaký damage. No samozřejmě jako takhle proti nějaký heavyně frontálně neuděláte vůbec nic, můžete prostě dát hečko za 300. Můžete nějaký modul a bejt rádi, že jste rádi. Ale Tigr. Ale typ 62. Samozřejmě ta 7.5 bude chtít mě. Ale 13.90, tady je ten typáš. No to, ten typ si o to vysloveně říká teda. Nevím jak vy, ale vysloveně prosí o to hečko. 800, to je samozřejmě příjemný. Jako jo, prostě když trefíte, probijete to héčko za 800, za 900, prostě do té sedmičky nebo osmičky, tak jako zabolí to, že jo. Zabolí to a je to jako hodně oddly satisfying. 870 prostě. No, teďka nejspíš umřu na tu 13, protože ještě zapálí týpek, tak to je mega smula. No, dal jsem si dvě héčka, jsem spokojený. Toliko T49 Fearless. Můžete mi do komentářů napsat, jestli se jí budete snažit vyjezdit, jestli vás ten stroj zajímá. Můžete mi taky napsat, jaký jste třeba doufali, že bude Fearless tank. Já jsem opravdu nečekal, že bude 49, já jsem čekal, že bude nějaký TDčko třeba. Ale, nebo nějaký jiný light, ne zrovna 49. Asi nějakým způsobem VGčko dělá ty Fearless tanky podle popularity, to znamená dřív byla mega populární IS-6, všichni hráli IS-6, tak byla IS-6, Lorka pak byla taky mega populární, 49 je možná teďka v této metě, v této době populární, nevím já, ale máme ji tady a musíme se s tím nějak smířit, já s tou ultra radost nemám, ale je to jen osmička, takže to celkem whatever. Tak jo, to by bylo z T49 Fearlessy. Co se vám videjko nějak trošku aspoň líbilo, ačkoliv ty bitvy nebyly moc slavný, ale vy co hrajete houfnice, tak víte, že prostě se blbě hraje zrovna s T49, nějak jako na staty, 49 je tank, kde jednou za pár bitev si dáte prostě nějaký hečka za 800, za 900, nějaký amoreky, ale pak jsou bitvy, kdy prostě jako vás čtyřikrát potrolí dílo, dáte dvakrát fail hečko, skončíte prostě se 600 damage. Takže tak. Díky za videjko, respektive díky za to, že jste koukali, v popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, podívejte se tam, podívejte se taky na Extrablitz kanál, kam teďka v dohledné době budou vycházet videjka s novejma legendárkama, nástroje, který obdrželi teďka v peči 9.8 novou legendárku, tak se na to můžete těšit a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Mějte se pěkně, zatím ahoj.
Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.